Měla narozeniny? Děda. Kdy bude běž najít? Ukaž. Kačo. Ukaž. Pojď si na najít Co dělá ten brankář? Stojí a hladí jenom. Spí tam. Nebačí. Co kde? Je tam už Hodně? Moc? ne, to další. A co? Jenom vodu nebo mrkev, hlavně brambory, co mám vybrat? Je to maxíček. A brambory? Jo, Zeleninová, to je nejlepší polívka, která může být. ale druhé bude říct. Ale se ho nesmíš, budeš tady sedět. Tak ještě 3. Dobře, my máme hrát tam na tu zadní, že? Teď jsem si to taky uvědomil, že jo? Takže pojď, jdeš. Zkus. Tak. Terko, pořádně chytni tu hůl, pořádně se postav a pojď. Nápřah a úder. Kratičky. Koukej, kde skončila zase hůl. Kde skončila hůl. Pojď, zase jdeme spolu. Budeš se postavit tak, aby ti ty ruce krásně, volně visely dolů. Ale jste v kameru. Fajn. To je její táta. Tohle bylo super. Perfektní. To mi ještě nemusí kvůli toho rozbít kameru, že jo? Tohle bylo moc hezké. Perfektní. Tady daleko. Postavíme se uším pod Jo, někde tam jako to udělá hop. a dáme vám normální dopředu při té přihrávce. Tak dopředu, ne? To bylo ono, přesně tak. Tak. To bylo husté. Tak pojď, Báro. Kam hraješ? Na kterou vlajku máš hrát? Tam? Dobře, přesně tak. Tak se musíš lépe. Tak, ještě chviličku hrajeme, jo? Tohle takhle. Ty máš hrát tam na tu, víš, to dole máš, dobře? Páně, kde Perfektní. Tak, ano? Perfektní. Tak, pojď, Báro. Dobře, výborně. Já jsem rozdvojkovala. Oni se nakutají, oni by kousíček měli letět vzduchem, že? Ty míčky. Zkus ho trefit. Nejenom ten míček, protože tím ho trefíš jenom to hranou a proto se kutání, ale zkus trefit míček i trávu. Pak poletí vzduchem. Míč a trávu. Podívej se zase, kde hraješ. Tak. A tak, Bára odehraje ještě 5 míčků a půjdeme pozbírat, jo? Tak 4. Tohle jsem trefil já. Perfektní. A tam jsem Já si myslím, že tam bude víc, že jich tam bude 40. trefila já. Na Ostravicích je 30. My jich máme taky 30, no, šlehrující. No. No.
Tak, jako by tam ležel. A švihneme, pojď, švihnem. Dáme se koukat. Jo, znovu, naposledy. Kačko, pořádně se postavit. Stojíš blízko. Tak, a předpojím pěkně. Půjdeme na patování, půjdeme na minutu. Tak, a na co úplně zapomínáme? Co musíme otáčet? Tělo. Tělo celé, tak pojď, nehrajeme to jenom rukama, ale tělem. Takže zkus znova. A hezky otáčí tělíčko, pojď. Kdo má přáhnout do úderu? Jo, tady. Tak, napřed pořádně postav. Tak, a jdeme, otáčíme. Výborně. A na co jsme ještě zapomněli? Aha, paráda, dát si pozor. Jo, tak, znova. Dáme si soutěž patování takovou rychlovku. Jo? Takže, kdo má ještě, tak odehraj posledních 5 míčků. Do kolika trénujeme? A ještě půl hodinky asi. Jo, takže. Zbalte si všechny věci, jo, které tady máte. Přesuneme se na patin vedle. Moc hezky vás. Flight je skupina hráčů hrajících spolu. Půjde sám. Já budu kontrolovat. Maximum je 4, perfektní. Z pravidel, teď jsme to včera měli na DVDčku, že jo? Utvořte dvojice. Kačo. Utvořte dvojice, stačí vám potom mít v kapse jeden míč a v ruce jeden patr. Dvojpáry budou, jo? Takže dávejte pozor, vždycky to týčko bude ležet na té zemi. To týčko bude ležet na té zemi a bude ukazovat tím směrem, kam hrajeme. Tak, druhá jamka. Tady tahle. Není, všechny jsou na 2. No? Takže na osmičku. A poslední jamka bude... Na dvojku. A poslední jamka bude tady odsud. Na dvojku. Na dvojku. Ne, začneme všichni z jedničky. Pojďte všichni tady. Neběhat, Maxim, nejsi poprvé na hřišti, neběhat. No, na délko to není špatný. Super. Jo. Hezky, Maxi. Moc hezky. Každý pád následující byl lehčí než ten předcházející. Teď si dál než si byla, že jo? Bude to těžší než předtím interpát. Tak, teď ho dohrát. Počkej, nechy, Vanessa, nechy dohrát. Díky. Tak, nevadí holky, to první jamka. Moc se nepodařila, ale ještě 4 vás čekají.
tam. Kolíku, před koncem se koukni na mě. Ruce se před koncem. A ještě. A ruce u těla budou u těla. Tak. Barča zahraje. Nechej zahrát kačku. Nechej zahrát kačku. Ježiši, kaču. To střílíš. To není driver. Kačko, pojď, vrátíme ho na green teda. Od tam, aby se to hrálo špatně. To jo. Počkej, a jim je 2 body? Máš 3 údery. Tak. Ne, každý sám za sebe. Každý sám za sebe. Kačko. Komíku. Moc hezky. Paráda, počkej na druhou terku. Nekecejte, když jdeme hrát. Velká terka hraje. Ne, velká terka je dál od Janky, takže bude hrát velká terka. Malá terka až potom. Ano, takže pojď a jenom kousíček. Chceme se přiblížit. Ano. Fajn, výborně. Malá terka hraje. Škoda. Tak, malá terka ho dohraje, protože už je kousíček, tak ho jenom dohraje. Oběma rukama. Tak. A... To je škoda ale. Takový kratičký pad je moc škoda. Tak, pořádně postavit. No. Super. Tak. Ale mohli jsme mít o 1 míň. Škoda. Tak, máme 4. Terko, umíš počítat? Jo? Umíš? No 4 si zahrála. Já jsem to obešel na 10. Dobře, no super. Tak, já to dohraju, no. Kdo hrál 12? Nikdo? Kdo hrál 13? Já. Tady. 13 tady, tak. Takhle kdo hrál. Kdo hrál 14? Jsi hrál taky? Dobře, kdo hrál 14? Perfektní. Kdo hrál 15? Tak tady. Kdo hrál 16? Tady. Kačka hrál 16? Paráda, super. Dobře, a kdo hrál kousíček víc? Terka? Dobře. Výborně. Takže v naší patovací soutěži vyhrál Brenda. Já. Jednoho? Na krku nebo schovaný někde? Pěkná. Tak, jo, ať si to tam může... Máte všichni? A máte ji všichni prázdnou? Ano. Jo. Řetízek máte na krku. Tak, to, co jste dostali, už máte na krku. Máte dát hole. Já si umyju hole. Teď se do náže. Obě. Sváčou. No, takže máte nějaké sváčou.
že dávám gripama. Pane trenére! Tak, Si jdeme ho. Vydejte si je! Ne, já si tam, jo, ještě jsem tam pak. A já žádný žetonek nemám. Si musíš koupit. Ne, rozsvítí se zóna světla. Kolik máš těch různých? Tady to je hustý. Tak umývá, jo. Čekej, no jo, už jo. Paněla, umývá. no to nevím. Ale co jich tam nedává? Já jsem mi tam dala. No, taky mě do uší, Pane ne? trenére, Ano, jak si ten žetonek a jdi ho já ho nemám. To si ho musíte koupit asi. Tam, Já jsem dali umývat. no, tam nepasuje tady ten. Ještě nemá, tady ještě jedna porce. Abych si vzal. Já jsem si vzala. K tomu takové to chlupaté. Aby tam nešel. Děcka, jak vám chutná po tréninku? Aby tam nešel.